K tomu, jak říkám, se teprve dostaneme. Pane Nachere, proč pochybňovat člověka, který má prověrku od NBU? Nevěříte, jak tento úřad pracuje? No, ne, tak tady podle mě tato vláda místo, aby se věnovala energiím, ke kterým se asi dostaneme a k inflaci a zvládání té situace, tak věnuje obrovský politický kapitál a spoustu energie a času, aby se tady scházela s někým, kdo zároveň říká, že se soukromně nebo obchodně scházel s panem Rédlem, který je teďka ve vazbě, ale zároveň to jednání vlády, jak jsem pochopil, bylo tajné, tak nevím, proč to bylo tajné, pokud ty schůzky tedy byly soukromé, v tom případě, pokud nebyly soukromého charakteru, byly jiného, tak to pak zase není pravda, nemůže platit obojí najednou. Mně prostě přijde to, kolik se investuje do něčeho v době, kdy tady za, za humny je válka, tak to prostě spochybňuje ten celý proces výběru a obhajoby od začátku. Mimochodem všichni ti, kteří byli v kontaktu s panem Rédlem, počínaje dokonce ministrem školství, Petrem Gazdíkem, přes ředitele České pošty, který se s ním viděl jednou v životě, tak ty odešli, museli odejít. A ten, kdo by měl být nejčistší z nejčistších, protože je šéf rozvědky, tak vlastně se tady úplně v pohodě berou ministři na vědomí, že on se s ním scházel dvakrát ročně. Ministr... Měří, dvoj, metrem. Ano, dvoj metrem. Je to přesně, je to, je to, moje téma. Dokonce jeho minister hájí tak vehementně, že tady u vás ve vysílání prozradí jméno nějakého špiona, prozradí se bydliště, jeho adresa, jeho bydliště. To opravdu tohle je důstojná volba šéfa rozvědky? Za mě? Ne. Tak možná pro tuto chvíli to stačí, ale ilustruje to, co vlastně provází to jmenování. Tady pan minister se rozčiluje, že opozice něco, co byste dělali vy, kdyby my jsme jmenovali někoho, kdo je spojen s někým, kdo je v této chvíli ve vazbě. Vy se tady vymlouváte na nějakou aktuální akci nebo kauzu do zimetr, ale tady přece šlo o ty kontakty s panem Rédlem z Dříveška, on se vyhnul vězení jenom proto, že ho doktor, že ho doktor, jako že mu sepsal, že je nesvé právní, dokonce tam jsou nějaké ty částky, které on může za měsíc utrácet, díky tomu se vyhnul vězení. To, že on byl spojen s Krejčířem, se přece vědělo, to vůbec nesouvisí s dozimetrem. A vy, vy, to takhle tady omlouváte. Že máte na to, případě. máte na to, máte na to, moment, máte na to jako právo, ale nedivte se, že opozice prostě si klade ty otázky a ty tyhle chyby to prostě kolem toho provází. A já jenom říkám, že ne, že vláda nedělá nic k energiím, tomu se dostaneme, no, tam bych skoro i trval možná na tom, že nedělá dostatečně, ne, že nic. Ale, dostaneme ale se k tomu. Ale, ale tady, že dává do toho takový prostě politický kapitál, když od začátku je to celé na vodě. Teďka je úplně aktuální informace, to jste musel číst, když jste se měl autem, že vrchní státní zástupkyně popřela, že by, že by pan Mlejnek hrál nějakou roli pozitivní, jak řekl pan premiér na tiskovce v kauze Zimetr. Takže já, já, jakoby, co si z toho má ten divák tohle z toho vzít aby po nás chcete, aby my jsme to tady, aby my jsme to tady vůbec nekomentovali. Takhle, to kdyby... pane Kupko, těm tématům, pane Nachere, vy chcete, aby skončil i ministr vnitra, platí to stále? Tak my jsme to říkali v souvislosti, v souvislosti s tou kauzou do Zimetr, ne, aby odešel jako z vlády, nechť, dostane jiný rezort. Dobře, ale když řešíme tuhle kauzu, řekněte mi, kromě toho, co jsme tady pustili a pan Rakušan se za to omluvil, navíc jsem říkala, že je to tedy nepsané pravidlo. Co porušil v tomhle případě minister vnitra? Co udělal špatně? A spíš než co udělal špatně, co opravdu porušil. On tak energicky hájil to jmenování, že Prozradil jméno špiona. To samo o sobě je docela nepsané, závažné. Jak říkám, nepsané pravidlo. No teď Teďka, my, my ještě jsme se tady vůbec nevěnovali, já nejsem v takovém detailu, nejsem tady bezpečnostní expert, taky bych se radši věnoval těm energiím, protože to, to, to ty lidi potřebují, ale tak je to téma. Ale my jsme se vůbec nepověnovali tomu, co dělala jeho manželka, eh, ředitele rozvědky, to je, to, to je další stín podezření. To znamená, ono se to, ono se to kupí eh, a já nerozumím tomu, proč ta vláda tak lpí eh, na něčem, co prostě vyvolává celou řadu otazníků i v souvislosti s tím dozimetrem, který tady, který tady vlastně prošel tou politickou scénou, že musel odejít nebo odešel minister školství, že pět, čtyři lidi z pěti v dopravním podniku představenstvu jsou, jsou mimo, někteří jsou doteďka ve vazbě. To prostě to není, to není leda jaká věc, která se tady odehrála. A součástí toho je pan Redl, s kterým byl šéf rozvědky v kontaktu. Pokud je tak dobrý a kvalitní, jak říká pan minister, jak říká vláda, tak jak to, že za těch deset let, co se s ním scházel údajně dvakrát ročně, tak nerozpoznal to, co se vlastně teďka ukazuje, že se, že se vědělo obecně nebo tušilo. Nechry, jak vážně myslíte hlasování o nedůvěře vládě? Nevím, příští týden budeme mít. Uh, uh, klub, jednání klubu. Tam se o tom, o tom poradíme, jakým způsobem budeme postupovat. Uvidíme, jak se do té doby bude vyvíjet i třeba tato věc, tato kauza, protože jak je vidět, tak je to otázka i minut, protože to, co platilo v půl osmé na tiskovce vlády, tak za hodinu po této popře vrchní státní zástupkyně, takže my teďka vlastně nevíme, jestli teda sehrál pozitivní, nesehrál pozitivní, takže tady je to na úrovni hodin. Já osobně, kdybych já měl vám říct jako svůj osobní názor, co budu, co budu hájit, já pokud bych se mělo hlasovat o nedůvěře vlády, tak určitě po komunálních volbách a senátních, protože si myslím, že by tato vláda tu naší snahu, která je doprovázena nějakým reálným obsahem a není to jenom o tom, je to třeba právě o těch energiích, kterým se třeba dostaneme, tak by to schodila na to, že se jedná o kampaň před, před volbami a já bych nerad měl tuhle tu nálepku.